4. července je Wall Street klidná, ale ten klid klame. Budoucí trhy naznačují neklid, když S&P 500 a Nasdaq Futures klesají. Investoři se připravují na volatilitu. Úzkost se soustředí na blížící se obchodní lhůtu. Křehké příměří brzy vyprší a mohou být oznámeny nové cla. Trh zadržuje dech a čeká, až tvůrci politik signalizují další krok. Mnoho institucionálních investorů se zajišťuje, navyšuje hotovost a snižuje riziko, což signalizuje skutečné obavy. Tento svátek není odpočinkem, je to klid před možnou bouří. Rozhodnutí učiněná v nadcházejících dnech ovlivní nejen ceny akcií, ale i širší ekonomiku. Příští týden by mohl být pro trhy a národ klíčový. Navzdory opatrnosti, S&P 500 a Nasdaq vystřelili na nová maxima, poháněné technologickými giganty s obrovskou kapitalizací. Tyto společnosti plné hotovosti a inovací pohánějí růst a maskují slabost v jiných sektorech. Agresivní zpětné odkupy akcií dále zvýšily ceny akcií, ale kritici varují, že to odvádí prostředky od dlouhodobého růstu. Růst je úzký, technologie vede, zatímco průmyslové a malé společnosti zaostávají. Investoři se hromadí do hrstky jmen, čímž zvyšují riziko, pokud se technologie zakolísá. Síla trhu je působivá, ale je křehká a koncentrovaná. Změna v osudu technologií by mohla rychle zvrátit tyto zisky. Objevila se jasná propast mezi maloobchodními obchodníky a institucionálními investory. Maloobchodní investoři, povzbuzeni sociálními médii a snadnými obchodními aplikacemi, nadále nakupují propady a honí se za růstovými akciemi. Instituce jsou mezitím v defenzivě, zajišťují se, navyšují hotovost a upřednostňují řízení rizik. Maloobchodní obchodníci se zaměřují na rychlé zisky, zatímco instituce plánují dlouhodobou stabilitu. Tento přetahování lanem formuje trh, maloobchodní nákupy podporují ceny, ale institucionální opatrnost signalizuje základní riziko. Výsledek závisí na tom, zda se obchodní rizika zmírní nebo eskalují. Pokud se rizika projeví, maloobchod by mohl čelit těžkým lekcím. Pokud ne, jejich optimismus se vyplatí. Další krok odhalí, která strana má pravdu. Největším rizikem je výsledek obchodních jednání. Cla by mohla vyvolat prudký výprodej, zatímco dohoda by mohla vyvolat růst. Vysoké valuace, zejména v technologiích, ponechávají malý prostor pro chyby, jakékoliv špatné zprávy by mohly způsobit korekci. Další krok Fedu je nejistý, investoři doufají v snížení sazeb, ale silná ekonomická data mohou akci zpozdit. Trh je naceněn k dokonalosti, ale realita by mohla zklamat. Investoři musí pečlivě sledovat obchodní rozhodnutí, ekonomická data a signály Fedu. Trh stojí na ostří nože, převládá opatrný optimismus, ale obezřetnost je nezbytná. Nadcházející dny prověří odolnost trhu.